Ahoj, já vás vítám u našeho dalšího dílu a tentokrát se podíváme ještě na některé funkce, které mají mapy v programu GEU. Jako první si opět vytvoříme offline seznam. Už jsme si to ukazovali některém z předešlých dílů. Takže vytvoříme si offline seznam s keší kolem města Železná Ruda. Vidíte, že jich tam mám zhruba 50. A ukážeme si, jak si stáhnout Google mapy pro offline použití. Tady vidíte tvorbu offline seznamu z keší, které jsou v živé mapě. Tak a nyní se už půjdeme podívat, jak si stáhneme Google mapy pro offline použití. Jsme na mapě toho našeho seznamu, půjdeme vpravo nahoře, jak jsou ty tři tečky. Rozjede se nám menu a my půjdeme na předběžné načtení mapy. Potvrdíme a začnou se dít věci. Tohle není chyba, Google takhle pracuje a telefon si takhle do paměti stahuje mapové dlaždice. A protože to potřebuje udělat pro každou tu case zvlášť a navíc pro každé přiblížení zvlášť na různé měřítko, na různé zoomování, tak proto tam v tuhle tu chvíli probíhá to, co vidíte. Není to chyba, je to takhle správně a v závislosti na počtu keší to bude trvat různě dlouho. My to necháme doběhnout, já potom půjdu na nastavení telefonu, přepnu telefon do offline režimu, odpojím se od internetu a ukážeme si, jak to vypadá, když jste offline. A jaký je rozdíl oproti třeba jinému městu. Už to skoro máme. Tak. Vypneme internet v mobilním telefonu. Já se přiblížím ve městě Železná Ruda, nazoomujeme. Otevřeme si opět ten seznam. A nyní, když si mapu přiblížíme, tak uvidíte, že ta mapa je v detailu tak, jak ji běžně znáte. To znamená, jsou tam detaily ulic, jsou tam názvy ulic a jsou tam ještě nějaké další popisky, jako restaurace a podobné věci. Teď se podíváme například na Mariánské Lázně, kde jsme žádnou cache nestahovali. Uvidíte, že byť jsou Mariánské Lázně relativně velké, tak tam máte jenom tři silnice. Vůbec tam nejsou vidět ulice, nejsou tam vidět názvy ulic, nejde to do detailu. Ještě se podíváme na Nýrsko, které je relativně blízko Železné Rudy. Tam jsme taky nestahovali žádnou cache. A vidíte, že opět tam žádné detaily nejsou. Takže takhle jednoduše si můžete Google mapy stáhnout pro offline použití a pak následně v terénu nemusíte využívat internet, pokud máte omezená data. Tak to byla první část a půjdeme se podívat na naší druhou část. V druhé části si ukážeme,
jak si do mapy přidat trasu z GPX souboru. Půjdeme opět do pravého horního menu a vybereme si tlačítko Trasa. Já už mám v mobilu uloženou jednu trasu, opět je to kolem města Železná Ruda, vidíte, že koncovka je GPX. A trasa se nám načetla do mapy. Když byste na tu trasu nyní klikli, tak byste viděli profil trasy tak, jak je podél celé její délky. To ostatně uvidíte ještě k konci tady té druhé části. Teď vám jenom ukážu, že i při změně mapy na offline mapu tam ta trasa pořád zůstává. Vidíte, trasa zůstala v mapě. A tady vidíme ten její profil. Můžete se podívat na průběh a na výšku v metrech během té vaší cesty. A půjdeme na třetí část. A v naší třetí části se podíváme na překrytí. Půjdeme opět do pravého horního menu, klikneme na překrytí, ukážou se nám formáty, které je možné zvolit. A já bych jenom poznamenal, že v nové verzi již můžou být oba formáty, KML i KMZ, oba budou fungovat stejně. Vybereme si náš formát a vidíte, že trasa se nám promítla do mapy. Je tam i s navigačními značkami a vy potom můžete krásně jít, tak jak jste si to doma naplánovali. Ještě si ukážeme, že na mapě mohou být obě verze, jak to překrytí, tak ta trasa ve formátu GPX. Nemusí se nutně překrývat, mohou být každá plně jinde. Vidíte, že to funguje. Tak to je pro dnešek všechno. Já jsem moc rád, že jste dokoukali tento díl až do jeho závěru a budu se těšit u některého z dalších dílů. A nouzdar, to vám přeje Tomíček z nekomerčního blogu www.zašipkou.xyz. Ahoj!